Pane Krample, dneska se nacházíme na křtu nové písně Natálky Grossové a Adama Kajumiho, ale vy jste před pár dny byli ještě v nemocnici. Zvažoval jste účast? No tak já jsem byl týden, no 6 dní jsem byl v nemocnici na Františku s průduškama. Jsem měl katar průdušek a pan profesor mě pustil na čestné slovo. Ještě to není úplně ono, jak by to mělo být, ale už je to dobrý. No a tak, protože Natálku mám rád, jako, tak jsem přišel na její křest. Takže se to všechno zlepšilo a už jste na tom lépe zdravotně. Zatím jo. Zanedlouho jsou Vánoce. Prozradíte, jak je budete trávit? Jestli máte nějaký, třeba budete někde na chatě, nebo... Ne, s přátelema budu na Vánoce. Máte už vánoční dárky, nebo jste takový ten typ člověka, co všechno řeší na poslední chvíli? Zatím jsem neměl možnost žádný pořídit, protože jsem v té nemocnici, ale teď se do toho dám. Zapojete se třeba i do vánočního cukroví, do pečení nebo do nějakých jako tradic speciálních? Ne, já se toho bojím, protože to cukroví, jak to máte na stole, tak se člověk tím cpe, neví, proč to jí. Mám oblíbený takový jako svý kousky. Prozradíte, co třeba na těch Vánocích máte nejraději? Je to takový to zbližování s rodinou? No, abych vám řekl upřímně, v poslední době pro mě Vánoce, co umřela ta žena, tak jako to moc příjemný není. Je to takový smutný a vůbec Vánoce, jako já si myslím, pokud jsou ty děti malí, ta rodina je pohromadě, neroztříštěná, tak je to krásný, ale když je ta rodina rozbitá, tak je to smutný. Já se ještě dovolím zeptat, vy jste se objevil jako oddávající na svatbě Carlose Vémoly a ten měl mít zanedlouho zápas, poměrně důležitý. Dneska se objevila zpráva, že nakonec toho zápasu odstoupil. Zaznamenal jste to nebo svěřoval se vám s tím problémem? Tak já se s ním znám velice dobře, je to kamarád a hrozně mě vadí, když... Protože jsem na pomluvy zvyklý a na nesmysly, který píšou nejenom o mně, ale o každém, tak se ho zastávám, seč to jde, protože ten člověk je, to je čestný člověk, je to sportovec a má opravdu přímý jednání, tam žádný nějaký šalby nebo lži, on to nemá zapotřebí. Zmiňoval jste, že jste kamarádi, ale sledujete ho i právě jako sportovce, nebo sledujete právě bojové sporty? Sleduju, ano. Já jsem to taky jako zkoušel, nejenom mládí, ale později ve středním věku, do té doby, než jsem měl úraz s tím kolenem, mě to baví, jako no.